tak, takže předešlu, že je to vlastně barokní pojem a že označuje takovou reflexi divadla světa. Znamená to, že ne tedy divadlo ve světě a konkrétní jeviště a scéna, ale že vlastně jde o pojetí světa jako určitýho nesnad deskriptivního zrcadla, ale přece jenom obrazu, kde se chápeme, pokud možno jako aktéři, nedobrovolní a zaujímáme k sobě určitý odstup. Já jsem pro tuto výstavu vybrala, je to teda ukázka figurativní formě, ne přehlídka, jo? Patřilo by se jistě daleko víc k tomu, abychom splnili účel takový úplnosti, ale to nebyl účel. My jsme pro tu ukázku současné figurativní tvorby vybrali vlastně 12 autorů. Byla jsem upozorněna, že shodou okolností 6 je, že? 6 je mužů, což je báječné, protože si mohou být konfrontováni sami se sebou, jak si podle genderu. A je jich celkem tedy 12. A vlastně se dělí jenom na malbu a plastiku, takzvaná nová média jako videa a DVD jsme tentokrát nezahrnuli. Má to svůj určitý koncepční důvod. Když už mluvím teda o tom zrcadlu, o tom spekulu, o tom teatru mluví a o tom odstupu, který vlastně k tomu bychom měli mít a odstupu na samotným sobě, tak si myslím, že byl splněn jako celkem slušně jeden požadavek, že by měla vypadat jaksi i celkem normálně sugestivní malba, že by měla vypadat neosobně, což se myslím docela povedlo. A je to díky vlastně vidění, takovému soudobému vidění, které samozřejmě, které často nazýváme i fotografickým, prostě, že máme takovou clonu mezi sebou a světem, clonu těch médií, a že se dokážeme prostě v tom odstupu na sebe podívat docela kriticky. Takže vlastně v tom celkovém výčtu tady není příliš tedy uvedena nebo vůbec uvedena malba silně deskriptivní a není tu uvedena ani malba příliš expresivní, protože expresi tentokrát nebylo účelem představovat vzhledem tématu. A k tomu tématu ještě další hledisko přistupuje, že mě ohromně zaujalo, jak i malíři a sochaři pracují s materiálem a jak se staví k jeho textuře, strukturám, barevným plochám, to se týká hlavně těch, kteří mají silnou zkušenost fotografií, na matku vidím proti sobě Pavla Matadu, ale i Petra Valenu tady kolem mě, že pracují hodně s barevnými plochami, s výsečenými kompozici. Prostě stavba těch kompozic lidí, kteří mají hlubokou zkušenost fotografii, je tady čitelná. Patrná. Stejně tak je patrná textura nejen u sochařů, ale i u malířů, kteří vlastně vycházejí z kresby. Ta kresba prostě umí zřejmě kreslí, že tou měrou se stát strukturální, nebo prostě jako tendenci k strukturálnímu vyjádření nebo té textuře, někdy až k dekorativní textuře, že prostě celá nenásilnou formou k tomu dojde. Takže já si toho cením, ten další prvek, který zaručuje i tu neosobnost, o které jsem hovořila. Neosobnost skutečně v tom pozitivním slova smyslu. Pohledy ten výběr rozšířit samozřejmě o slavná jména, o generační, ještě další generační prostě nástup mladých nebo starších, ale my jsme taky omezení prostorem a výstava měla jedno základní omezení v tom, že vlastně byla poprvé na Finsku až teprve potom zde se koná podzemní v Praze. My máme takovou stálou kooperaci kulturní výměnu výstav Stampere a vždycky si jeden rok pozdáme Finy a druhý rok vyšleme naši výstavu. Takže tato výstava už letos byla prezentovaná ve Finsku. Byla prezentovaná v určitý užší podobě, protože ale byla upřímná, nevěděli jsme dostatek prostředků na to, aby jsme zaplatili cestování plastiky. A my jsme mohli zahrnout soku, to nešlo. Takže vlastně cestovali jenom malíři v počtu asi 8 lidí, to se nedá nic dělat. A pak tedy prostě ten výčer byl mozdějí pro pražskou výstavu doplněný. Takže kdyby je to vlastně všecko, já se domnívám, že bych celá malá výstava lidí má své humorné různé aspekty. K těm velmi humorným patří i to, že tam vzadu je to doplněný audient, který je teď stlumený a
to je od Petry Valentové, takový indický fakír, který bučí jako domácí skot. Takže je tam splitnutý takovýho toho zvířecího motivu s lidským a i se tam prolínají prostě motivy rustikálního a městského světa, což lze konstatovat i vůči sochařům. Mně se velice líbí spojení laminátu s ořechovými skořápkami nebo i vlastně rigibornové plast, který je velmi přirozeně přemalováván barvami. Takže hezký zážitek. Naše galerie, jak víte, se věnuje hodně malbě, dokonce soutěží v mladé malbě. Příští výstava bude zase o malbě, ale bude trošičku přísnější, bude se jmenovat antiteze malby a bude odpovědět září. Takže jste srdečně zváni předem. Děkuji za pozornost a nebudu jste se.